jsem tak koukal, tak i dámy honoris causa, budu vás zkrátka oslovovat generickým femininem. Eh, Téma toho dnešního povídání mělo být biblické a já jsem mu dal název biblické bizáry, protože krom toho, že to tak jako pěkně aliteruje, tak bylo mým záměrem podívat se na Bibli z trošku netradičního úhlu pohledu, protože že jo, blíží se Vánoce, odevšad prostě vyleze volek, oslík a Ježíšek a podobně a bude všech těch materiálů všude spousta, tak jsem si říkal, že by stálo za to podívat se na ní trošku z nezvyklého pohledu a třeba na ty zákoutí a zákruty, které ne až tak každý třeba zná. Ale nebojte se, nebude to ani misijní přednáška, ani moralistní kázání. Myslím si, že tam bude dostatek zajímavého a zábavného a místy třeba i docela košilatého materiálu. A pro začátek teda jenom úplně telegraficky něco maličko o mně. Já studoval jsem teologii a religionistiku. V religionistice jsem se zabýval starověkým předním východem, to znamená tady tím regionem, v kterým teď zrovna sedím, na rozdíl od vás. A rovnou říkám, že kdyby se v průběhu toho povídání stalo, že jako se setmí a nebude nic vidět a slyšet, tak to je celkem normální. Tady občas tak jako náhodně vypadává elektřina a dělají se takovéhle věci, tak jako neutíkejte, já to zase nějak jako vymyslím, nahodím a tak dále. Takže kdyby toto nastalo, tak se nelekejte, nespadla na mě ani raketa, ani nic jiného, jenom to tady prostě musím nějak vyřešit. Tak, ale pojďme už do tématu, dosti o mně, pojďme se bavit o něčem zábavnějším a to je Bible. Uh, Já zkusím, jestli se mi posouvá prezentace. Posouvá, krásné. Jak začít jinak než několika funny facts, neboli biblickými trivia. Ovšem možná trošku jinak, než jak se to obvykle dělá. Začnu tím, že Bible je nejkradenější knihou na světě. To jsem se někde dočetl, že tedy je nejenom nejvíc prodávanou knihou na světě, ale také nejvíc kradenou knihou na světě. Ono za to, nevím, jak se to počítá teda, ale podle všeho za to může to, že celá řada hotelů v tom evropsko-americkém prostředí má ve zvyku dávat Bibli do nočního stolku a zkrátka mnozí ubytovaní si ji odnesou. Taková dobrá kvízová otázka do pub kvízu je, jakým jazykem byla původně napsána Bible, protože odpovědi jsou hned tři a všechny jsou správně. Hebrejsky, řecky a aramejsky. A to tam ještě občas je třeba nějaké jako latinské slovo. Bible má po sobě pojmenovanou věšteckou techniku. Takže nejenom, že si můžete nechat vykládat tarot a karty a věštit z kávové sedliny, ale můžete věštit i z Bible. Nevím, co by na to řekli bibličtí pisatelé, kteří všechny zejména ve Starém zákoně, tyhle divinační techniky jako nejradši upalovali a kamenovali, ale skutečně existují lidé, kteří věští z Bible. U většiny knih v Biblii, a to je asi dobré říct, že Bible není jedna kniha, byť my si ji představíme jako teda takový ten tlustý svazek, který většina z lidí má v knihovně a většina z těch lidí, co ho má v té knihovně, s ním moc nelistuje, tak ona to není jedna kniha, ale je to vlastně takový často dost nesourodý soubor mnoha různých textů, které pochází z různých dob a z různých časů, a také od různých autorů. A co je zajímavé, tak my u většiny biblických knih naprosto netušíme, kdo je napsal, nebo teda jakoby něco tušíme, ale nevíme jako žádnou jako osobu konkrétní. A u těch knih, které to mají v titulu, že je to prostě Matoušovo evangelium nebo prostě Izajášovo proroctví a tak dále, tak ty všechny lžou. Nic z toho není pravda. Knihy Mojžíšovi, že jo? Tak ty jako asi těžko mohl napsat Mojžíš, když to je poslední, se hovoří o tom, jak Mojžíš umřel.
Tak, v Biblii je všechno, to je taková jako klasická poučka, že cokoliv jako je to tak velký soubor textu, že tam najdete úplně všechno. Jedinou věc tam nenajdete a to jsou kočky. V Biblii není ani jediná kočka. Je tam spousta psů a všelijakého jiného zvířectva, ale kočku tam nenajdete ani jednu. Jestli to má něco společného s tím, že jsou kočky z pekel, to nechám už na vašem uvážení. V Biblii, a teď se budu bavit o té hebrejské Bibli, protože tedy o tom, čemu se křesťansky říká Starý zákon, protože to je ve skutečnosti jako ta zajímavější část. Protože Nový zákon, to znamená prostě to povídání o Ježíšovi a o formování rané církve, to jsou všechno texty, které vznikaly jako v relativně krátkém časovém úseku, zatímco Starý zákon nebo hebrejská Bible, chcete-li tím takovým jako politicky korektnějším termínem, jsou texty, které jsou z mnohem většího literárního spektra, z mnohem taky delší doby vzniku a jsou v tomhle ohledu jako mnohem literárně, mnohem zajímavější. A nám jde dneska především o tu literární rovinu. Takže v hebrejské Bibli najdeme víc než 1400 unikátních slov. Odborně se takovým slovům říká hapax legomena. To jsou slova, která se v celém tom textu vyskytují přesně a pouze jednou. To znamená, my nemáme žádné srovnání, nemáme žádný kontext, prostě tam to slovo jako je. A my mnohdy ne jako úplně dobře víme, co to slovo znamená. Samozřejmě, že vy můžete jako jít a koupit si jako libovolný překlad Bible. To, že já jako nevím, co to slovo znamená, ještě neznamená, že ho nepřeložím. To je taková jako důležitá věc. Ale každopádně z těchto 1400 slov ne úplně malé množství jsou opravdu slova, o kterých jako i ti největší semitisté vám musí upřímně říct, že vědí starou belu o tom, co to je. Samozřejmě, že biblická hebrejština je mrtvý jazyk, to znamená, ty významy těch slov se dovozují buď podle nějakých starobylých překladů, jenomže i u těch starobylých překladů my kolikrát vidíme, že ty lidé taky jako houby věděli, co to znamená, a nebo pomocí nějaké srovnávací semitistiky, protože hebrejština je semický jazyk a dá se srovnávat s ostatními semickými jazyky, třeba i s těmi živými, jako je arabština a podobně. Moderní hebrejština v tomhle moc nepomáhá, protože moderní hebrejština je v podstatě umělý jazyk, který byl vytvořený v 19. a později pak ještě ve 20. století na základě té biblické hebrejštiny, která v té době byla dávno, dávno mrtvá. Takže moderní hebrejština nám tady moc nepomáhá. Pomáhají teda ty živé ostatní semické jazyky, jako je aramejština, arabština a podobně. Nicméně prostě u spoustu věcí netušíme, co to bylo. Typicky to jsou pojmenování třeba různých jako rostlin nebo živočichů. Jo, Bible, Starý zákon často prostě vypočítává, jako co se smí jíst, co se nesmí jíst a tak dále. Různé prostě ptáky, plazy, zvířata, všelijaká, něco tam skáče po skalách. Nemáme ducha. Bible, další taková jako veselá trivia, je také nejpřekládanější knihou na světě. Celá je přeložená do více než 750 jazyků. Další kusy, především Nový zákon, tedy do dalších 1700 plus. Přibývá to každým okamžikem. Celkem databáze etnolog eviduje přes 7000 jazyků, to znamená zhruba 10% všech jazyků na světě má k dispozici kompletní překlad Bible a samozřejmě z těch zbývajících 90% jako neúplně malá část jsou jazyky, které mají posledních jako pár mluvčích, včetně takových jako vtipných jazyků, které mají třeba poslední 80leté mluvčí, které spolu 20 let nemluví, protože se pohádali o prádlo. To jsem někde četl v nějaké etnologické studii z Jižní Ameriky a dost mě to pobavilo. Zároveň také myslím si, že pokud by bylo povinné, tak jak někteří konzervativní dobří duchové jako chtějí dávat takové ty jako trigger warningy ke knihám,
tak Bible by z nich měla asi jako nejdelší seznam vůbec, protože v Bibli najdete fakt úplně všechno. Najdete tam znásilnění, genocidy, vraždy, no prostě na co si vzpomenete, to tam najdete. Ale my začneme něčím zábavným. Začneme něčím, co nám taky ukáže, že to překládání Bible může být někdy docela zábavná záležitost. A vlastně vůbec ne tak jednoduchá, jak bychom si mysleli. Máme tady takový pěkný obrázek na tom, to je takové spodobnění takového pěkného teologického konceptu. Určitě jste někdy slyšeli termín beránek boží. Pokud jste se někdy vyskytli v kostele, tak se to tam dokonce zpívá. Beránek boží, to je takový krásný, zejména křesťanský termín, který odkazuje ke Kristu, vyjadřuje tu nevinnost, vyjadřuje tu to, že ti beránci byli obětováni v chrámu, takovou tu jako čistotu, prostě takové to ťuťu, ňuňu, to je prostě, představte si tu maličkou, heboučkou, hodňoučkou ovečku, prostě všechno tohle tam je obsažené. Samozřejmě, a ten termín beránek boží najdeme v Bibli opakovaně použitý, což je logické, když Bible vznikala v prostředí, které bylo primárně pastevecké, takže ten vztah k ovcím tam byl v zásadě bezprostřednější, řekněme, než i v našem prostředí, byť jako my samozřejmě ovce taky známe. Nicméně žijí na této planetě lidé, kteří nejenom, že ovce nemají, ale pravděpodobně je ani neznají. A tam se zamyslet nad tím, jakým způsobem pro takové lidi má nějaký beránek boží vypovídající smysl, notabene, jestli se vůbec do jejich jazyka dá takovýhle termín přeložit, když v jejich kultuře žádné ovce nejsou, pročež samozřejmě, když něco takového neznají a nemají, tak ve svém jazyce ani termín pro ovci, tím méně pro beránka nevedou, tak jakým způsobem vlastně něco takového zprostředkovat. A abych byl jako úplně konkrétní, tak existuje takový jako velice krásný příklad ze severu Kanady, kde žili kmeny Inuitů a na konci 19. století se za nimi vydali křesťanskí misionáři, protože křesťanští misionáři se vydávali prostě zkrátka všude, kde je nesežrali. A co takoví křesťanští misionáři prostě udělali, když tam přijeli, tak samozřejmě začali překládat Bibli, protože to je tak, jako to se tak sluší a patří. A tohle to byly zrovna takový jako řekněme, dneska bychom řekli kulturně uvědomělí misionáři, protože nechtěli kontaminovat ten jazyk těch domorodců, těch Inuitů, jazyk, to jsem si musel napsat, protože to z paměti fakt nevím, a jazyk, který se jmenuje, nebo jmenoval Nunacia Vumiutitutština. Tak tento krásný jazyk s ještě krásnějším jménem nechtěli kontaminovat angličtinou, proč trvali na tom, že jako nebudou používat žádná anglická slova a když narazí na nějaký koncept nebo na nějaký prostě nějaké slovo, které potřebují použít a v tom domácím jazyce nebude, tak buď ho nějakým způsobem jako najdou něco podobného, příbuzného, nebo teda, aby nepoužívali angličtinu, tak používali němčinu. Takže třeba samozřejmě slovo Bůh v tom jazyce neexistovalo, takže v té inuitštině používali německé slovo Gott. Každopádně narazili tedy na beránka božího, protože samozřejmě takový jako inuita, který prostě žije tam někde v iglu jako za polárním kruhem, tak jako ovci neviděl nikdy ani na obrázku, tak přemýšleli, co s tím. No a nakonec to vyřešili. Nakonec to vyřešili tak, že si řekli, no tak dobře, tak beránka nemáme, tak budeme hledat to, co je v té jejich kultuře přítomné a co má ty stejné atributy. Co je prostě takové malé, bílé, roztomilé, nevinné. No nebudu vás dlouho napínat. Beránek boží byl přeložený slovem kotik,
což znamená malé bílé tuleňátko. Malé bílé tuleňátko, boží. A, a samozřejmě, protože tak jak že jo, je taková ta klasická lingvistická poučka, že prostě eskimáci mají prostě 60 slov pro sníh, tak tady také prostě pro různé typy tuleňů nebo i různé jako věkové třídy tuleňů, jako byly různá slova. Takže to slovo kotyk skutečně znamenalo to malé bílé tuleňátko čerstvě odstavené od matky, které ještě kvíká a tak dále. No prostě rostomilost prostě úplně z toho kane. Tak každopádně takto tedy naložili s beránkem božím tady v té Nunacia Vumiuni Tutit štině. To jsem si fakt nevymyslel, tak se to opravdu jmenuje. No a teď samozřejmě, protože jste klub DAM, tak ono to má ještě přesah, protože jeden z členů téhleté misie, jakýsi doktor Grenfell, cestoval pravidelně tedy do Anglie, kde se setkával s tamními kluby dam, kterým vyprávěl o těchto misiích a samozřejmě od nich jako fundraizoval peníze nebo věcné dary, zejména oblečení. No a neopomněl tady dámám sdělit i tuhlenstu story o tuleňátku božím, čímž ovšem zbožné anglické dámy byly jako velmi pohoršené, že takto přeci s takovouto svévolí nelze nakládat s písmem svatým. A byl by na to doktor Grenfell zcela zapomněl, kdyby ten druhý rok na to, když přicestoval zpátky za polární kruh a vezl sebou sudy napěchované oblečením, které dostal darem, tedy od těch klubů dam, tak když pak ty sudy na místě vybaloval, tak v jednom z těch sudů našel podle jeho vlastních pamětí už jako velmi steřelého a potrhaného, vyšívaného, sešitého beránka, u kterého byl přiložen přípis posláno pohanům, aby se dovzdělali. Toliko bizar číslo 1, beránek, ale my na tu otázku překládání biblického textu ještě narazíme závěrem toho mého povídání. Ale teď se pojďme podívat alespoň tak velice rychle na to, z čeho je teda vlastně Bible složená. Já jsem převzal tady takový pěkný diagram, který je trošku zjednodušený, který nám ale ukazuje knihy Starého a Nového zákona. Vidíme, že skutečně je to celá knihovna. Ty jednotlivé knihy nejsou mezi sebou jako porovnatelné, co se týče délky. Jsou tam knihy krátké, v podstatě třeba o jedné kapitole. Jsou tam knihy velice, velice dlouhé. Nejdelší kniha je kniha královská, která je tedy standardně dělena na první a druhou, ale původně to tedy je jeden spis dohromady a tak dále a tak podobně. Nebudu do toho tady teďka příliš zabrušovat, protože bych z toho pak musel vybrušovat a taky by se o tom dalo mluvit celý semestr, jak se to dělá na teologických fakultách. Jenom jako pro to, abyste měli tu představu, tak v Bibli máme celou škálu různých žánrů. Máme tam knihy vysloveně historické, ke kterým já se budu ještě vracet, protože ty třeba odráží to, co bylo obvyklé v historiografii těch okolních národů, to znamená zejména Mezopotámie. Mezi ty historické knihy nám tady patří třeba právě ty knihy Samuelovy, královské, ty knihy anglických Chronicles, česky se jim buď říká Paralipomenon nebo Kroniky a tak dále. Máme tam texty prorocké, což jsou takové jako, jak to říct, více či méně zhulené vize různých věcí. A to máme jak ve Starém zákoně, tak v Novém zákoně. V Novém zákoně máme jednu tenhle ten typ knihy a to je Zjevení
Zjevení svatého Jana nebo také Apokalypsa. To je jako obzvlášť výživné čtení, to bych vám někdy doporučoval. Nicméně nacházíme v Biblii i celou řadu dalších literárních žánrů, včetně takových, které bychom tam možná úplně nečekali. Máme v Biblii v podstatě něco, co připomíná drama. To je kniha Job. Kniha Job je jedna z teorií je, že to je text, který byl inscenovaný. Že tedy Job a ti jeho přátelé, kde ten Job, že ho trpí, prostě dopadají na něj všechny ty Jobovky, všechny ty rány, takže že to bylo původně inscenované. No ale protože samozřejmě pro tuto výtečnou příležitost je třeba vybrat tu největší pikantérii a ten největší biblický bizár, tak se podíváme na píseň písní. Protože píseň písní je čirá erotika. Píseň písní, tady je to ještě romantika, ale nebojte, erotika přijde. Píseň písní hebrejsky, teda tady to máte napsané pěkně hebrejsky, šir haširim, což znamená píseň písní. Tradičně je připisovaná Šalamounovi, historicky je to naprostý nesmysl. Byla to pravděpodobně, těch jako teorií o jejím původu je víc, ale pravděpodobně to byla píseň, která mohla fungovat jako nějaká svatební píseň nebo něco takového. Obsahem je to fakt erotika. Jo, já jsem schválně vybral několik pasáží, které ještě jako předesílám, jsou už jako v českém překladu a český překlad, stejně jako vlastně všechny překlady, má trošku tendenci ty věci tak jako zahlazovat. Jo? Stejně tak prostě jako když Hilský překládá Shakespearea a prostě já nevím, v mnoho povyku pro nic, tam má prostě takový Shakespeare, takový ty opravdu jako hodně košilatý narážky, kterým se muselo tehdy jako otřásat gloub, jak se diváctvo smálo. No tak on to tak jako je to decentní pán, já ho mám moc rád. On to tak jako zašumluje, tak jako s grácí. Tak i v tom biblickém překladu jsou ty věci tak jako zašumlované, ale ani tady nelze zašumlovat úplně všechno. Já jsem vám vybral několik takových příkladů. A začneme ještě tak jako zvolna. Kéž políbí mě, a všechno je to z písně písní, jo? Ono má asi několik kapitol, ale prostě co kapitola, to jako někdy si ji přečtěte, najděte Bibli v té knihovně doma, přečtěte si píseň písní, je to jako fakt výživný. Kéž políbí mě polibkem svých úst, vždyť lepší je tvé laskání než víno. No to je prostě romantika, panečku. U toho druhého hned narazíme na překladové problémy. Jeho levice, teď si to představujte si to, jo? Představujte si tu anatomickou situaci. Jeho levice je pod mou hlavou, jeho pravice mě objímá. No, to slovo objímá mohlo by se překládat i různými jinými způsoby. Jo, takže prostě levice pod hlavou a pravicí prostě ten milý té milé něco dělá. Třetí citát. Mimochodem, ten třetí citát já občas jako oddávám, tak měl jsem snoubence, kteří jako nezbytně trvali na tom, že právě tady tento citát nebo tahle pasáž z písně musí zaznít v kostele při té jejich svatbě. Dva prsy tvé jsou jako dva koloušci, dvojčátka gazelí, která se v lilích pasou. Na ty lilie ještě jako pamatujte, ty byly ještě přijdou, jo? No, tak zaznělo, akorát jsem říkal, že když vy takhle, tak já taky tak a pak jsem na to kázal, že jo? Celé kázání bylo jenom tady o koloušcích. Ten předposlední, ten už si myslím, že už ani jako český zašumlovaný a civilizovaný překlad jako... No, posuďte sami. Probuď se, vánku severní, přijď vánku jižní, ať voní moje zahrádka, ať její balzámy proudí jako bystřiny, ať přijde do své zahrady můj milý a jí výtečné ovoce její. No,
kdyby to bylo v nějaké erotické povídce, tak jako na začátku, tak by nás to vlastně ani jako asi neudivilo. Eh, a úplně na závěr jsem si nechal něco, co většinu vykladačů vlastně nechává celkem v klidu. Je to něco, co se opakuje v té písni několikrát. Já jsem svého milého a můj milý je můj. On pase v lilích. To on pase v lilích, jako dlouho tomu vlastně nikdo nerozuměl, co to znamená. Až relativně nedávno přišel nějaký jako semitista s tím, že to je takové jako obrazné popsaní orálního sexu. Takže pase v lilích. Když se nad tím člověk zamyslí, tak představí si, no, já to nebudu rozvádět. Prostě pase v lilích. Takže píseň písní. Jo? Takováhle radost. Jo, jenom jsem ještě, když tady vidím, jo, tady vidím, že už tady v chatu už to řádí, výborně. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak buď si je nechte na konec, nebo pokud by to byly nějaké dotazy jako na porozumění okamžitě, tak klidně volejte a zaražte mě. Jinak se tady budu pást v lílí. Tak, takže píseň písní, i takovýhle žánr v Bibli najdeme. Pravda, v kostele se nečítá moc často, leč občas přeci jen. A zase tady narážíme na to, že ten překlad je složitá věc, zejména ten překlad hebrejský, protože hebrejština je jazyk relativně mnohoznačný, který jehož slova prostě se často dají překládat různými způsoby a pak to zkrátka dopadá různě. A speciálně ten poetický, jakým je psaná, jakým jsou psaný třeba žalmy, nebo právě píseň písní. Pojďme na další biblický bizár. O kousek dál a v Bibli vlastně úplně skoro na začátek. A to je příběh o potopě světa. Příběh o potopě světa všichni znáte. Prostě Pán Bůh se rozhodl, že už ho tady ty lidi, jak se to říká slušně, vytáčí a že se jich zbaví. Pak nakonec teda našel jako jednoho, co ho vytáčel o něco míň, tak říkal, dobře, tak tomu to jako řeknu předem. On si postaví loďku, do té loďky prostě nažene zvířátka, aby ta se zachránila a tak dále. Přišla potopa, všechno spláchla, ten borec v loďce přečkal, když vody opadly, tak vypustil holubici a holubice přinesla prostě snídku a bylo jasné, že už vody opadávají, tak zakotvil na hoře Araratu a vypustil zvěř a obnovil lidstvo. Moc krásný příběh. Mimochodem tady na této báječné středověké iluminaci najdete jistě jeden nesmysl, a to je to, že do té lodi nastupují jednorožci. Všichni víme, že jednorožci to nestihli a proto žádní jednorožci nejsou. Každopádně, proč je tady ten příběh o potopě světa? Ne snad proto, že bychom se dneska snažili archeologicky hledat potopu světa. Takové pokusy byly na konci 19. a na začátku 20. století, nebo případně dneska to dělají různí takový fundamentalističtí magoři, kteří třeba také jako jezdí dělat expedice na horu Ararat, platí to američtí protestanti a tam hledají zbytky té Noemovy archy. A většinou je najdou, protože když jako opravdu jako něco chcete hledat, tak opravdu to chcete najít, tak to většinou najdete, ať už to tam je nebo ne, není, že jo? Ale každopádně Noemovu archu já jsem tady vytáhl z jiného důvodu, protože dá nám příležitost podívat se právě do literárních žánrů a literárních textů a děl těch kultur kolem starověkého Izraele. A teď si musíme uvědomit jednu věc. My máme pocit, že Izrael prostě, ten starověký, byla prostě velmoc. Z Bible máme takovou tu představu o králi Davidovi a Šalamounovi, prostě těch velikých panovnících a tak dále a tak dále. Ale historie a archeologie nám říká, že houby s voctem.
že ve skutečnosti, jestli ti izraelští a judští králové prostě něco byli, tak to byli možná takový jako glorifikovaní kmenoví náčelníci nebo prostě maximálně takový jako malí králíčci, ale že rozhodně jako nesnesli srovnání s těmi jako velkými říšemi, což tehdy byly tedy ty říše v Mezopotámii, to znamená ať už babylonská, asyrská, Egypt a chetická říše po nějaký čas. To byly ty velmoci, které se tak jako tahaly o celý ten zbytek toho Blízkého východu, tak jak psi o kost a prostě nějaká malá Juda a nějaký malý Izrael v tom, jestli hráli nějakou roli, tak maximálně tak roli té kosti. Takže má samozřejmě smysl podívat se do těch jako velkých prestižních kultur těch zemí okolo. A když to uděláme, ejhle, najdeme tam něco takového. Tohle je jedna z tabulek eposu o Gilgamešovi, která je, když byste si to přiblížili, tak je psaná novoasyrským klínopisem a jazykem tedy asyrskou akačtinou, tedy asyrštinou. To je něco, co jsem se kdysi taky učil. Je to mimořádně zábavné. A ještě zábavnější než tedy ten jazyk a to písmo je to, co tady je napsané. Takže konkrétně tady na této tabulce, která byla nalezena ve městě Ninive a dneska je, pokud se nepletu, asi jako všechny věci v Britském muzeu, tak na téhleté tabulce je popsaný takový pěkný příběh o tom, jak se bozi rozhodli, že je lidstvo štve a že ho teda jako zaplaví a vyplaví a že se našel jeden borec, který je štval trošku méně, tak mu to řekli předem. On si postavil loď, do té lodi prostě přišel, zahnal tam zvířata, zavřel dveře, přišla teda ta potopa, všechny spláchla, borec se zvířatama byl v lodi, když už měl pocit, že je potopa pel, tak vypustil holubici, tam mu přinesla snídku, podle toho poznal, že už od potopa o to, tak zakotvil, vypustil zvířata, obnovil lidstvo. Jako bychom tenhle příběh už někde slyšeli. Je to v zásadě jako velice podobný text a samozřejmě ten jako for nastane v okamžiku. Tahle konkrétní tabulka je z nějakého 7. století před Kristem. Tam by se ještě dalo lavírovat. My vlastně přesně nevíme, ústní tradování a tak dále, která už je ze 17. stolítka a tam už není jako o čem. Jo, ta je jako naprosto 100% jako starší než jakákoliv prostě čárka v hebrejské Bibli. Takže přichází pochopitelně očekávaná námitka, potažmo dotaz, jestli náhodou ten starý zákon není vlastně jeden takový velký plagiát a jedno takové velké jako opisováníčko tady z těch zejména mezopotámských pramenů. Tahle ta otázka byla velice živá na úplném konci a na úplném konci 19. a na úplném začátku 20. století. To je taky doba, kdy se tohle písmo rozluštilo a vědci, odborníci, asyriologové začali být schopni ty texty číst. A najednou prostě s překvapením zjišťovali, co tam vlastně teda všecko je a do jaké míry je to teda, to odpovídá třeba tomu, co nacházeli v Bibli. A v roce 1902 se objevil takový pán Friedrich Delitzsch, který přednesl přednášku, kterou pak publikoval knižně a ta přednáška a ta kniha se jmenovala Babel und Bibel, tedy Babylon a Bible, nebo Bábel a Bible, Bábel v tom smyslu toho jako zmatení jazyků. A v téhleté přednášce, respektive následně knížce, v podstatě tvrdí takovou jako maximalistickou tezi, že Bible není vůbec žádné jako slovo boží, ale že to je prostě opravdu normálně prostě akorát jako judejský plagiát, ještě ne úplně jako těch krásných literárně
dobře vybudovaných textů mezopotámských. Tahle ta kniha strhla velikánský ohlas na před první světové v tom období toho fin de siècle, toho takového toho duchovního kvasu před vypuknutím první světové války. Tady na pravé straně vidíte takovou jako dobovou karikaturu, jak osvícený tady moderně smýšlející chlapec z Bábel und Bibel lucerničkou svítí do té kysny, v které se schovávají ti zapšklí černoprdelníci a ortodoxní prostě toto nevím co, kteří se jako schovávají do toho posledního temného rohu svých dogmatických teorií, ale ani tam jim to nepomůže, protože věda už to teďka všecko prosvítí a všecko odhalí a všecko ukáže. No, ono se záhy ukázalo, že to s tím Bábelem a Bíbelem nebude až tak horké a že samozřejmě pro některé texty, které máme v Bibli, nacházíme mezopotámské předlohy nebo spíš jakoby literární typy. Že jakoby texty stejného typu nacházíme v mezopotámské literatuře nebo třeba do jisté míry i v některých těch okolních literaturách. Chetická skoro žádný vliv, ale ona nebyla moc originální. Ona hodně přebírala ze Sumeru a z Akadu. Egyptská, tam se vedou debaty, do jaký míry třeba jako u některých žalmů se postuluje, že by, že by mohly mít některé egyptské motivy. A už je to tady. A už je to tady. Ale slyšíte mě, ne? Jenom mě nevidíte. Výborně. Tak já budu pokračovat takhle ze studně. A ono to třeba naskočí. Tak, každopádně. Každopádně, jo, u některých žalmů se postuluje, že by mohli mít tedy egyptský původ. Tak, každopádně teda tahle je taková jako super optimistická představa, že věda všecko vysvětlí a že Bible bude úplně odčarovaná, tak ta se nenaplnila, ale spíš nám to čím dál tím jako prohlubující se poznání mezopotámské literatury dává možnost víc rozumět těm literárním žánrům v Bibli samotné. A už máme zase budiš světlo. Tak, popojedem. Jak jsem říkal, v Bibli najdeme všechno, najdeme tam znásilnění, vraždy, incesty, najdeme tam i genocidu. A to je právě jeden z těch případů, kdy nám jako velice pomáhá ve správném porozumění těch biblických textů to srovnání s texty těch okolních civilizací a kultur. Ať už to jsou ty úplně bezprostřední, jako byla třeba moábská kultura, kde je dochovaný jeden text v moábštině. Mimochodem, kdybyste někdy chtěli jako machrovat, že umíte nějaký starověký jazyk, naučte se moábštinu, protože v ní se dochoval přesně jeden text, takže stačí naučit se ten jeden text a umíte celou moábštinu, teda celou známou moábštinu. Tak. To mě připomíná, že bych si vlastně mohl do životopisu psát, že umím moábsky. To by mohlo vyvolávat, no to je jedno. Pojďme radši zpátky ke genocidě. V Bibli, v hebrejské, máme často ve Starém zákoně, zejména právě v těch historických knihách, máme takové ty momenty, kdy se prostě, že ti Izraelci, že jo, pod vedením Jozueho, pak těch soudců, králu a tak bojují proti nepřátelům a vždycky je prostě hrozně strašlivě porazí a zničí a zdrtí a pak je všechny povraždí a ideálně i s ženama a dětma a zvířatama vypálí a tak dále a tak dále. No, já vždycky, když se nějaký takovýhle text ze Starého zákona čte v kostele, tak vždycky tak jako rozpustile se koukám, až ten lektor jako dočte prostě ty strašlivý hrůzy a pak teda dodá to, slyšeli jsme slovo Boží. No, každopádně tady nám právě jako moc pomáhá to srovnání s texty
těch okolních civilizací, protože tam na těch královských nápisech a v těch královských kronikách vidíme, že to byl takový literární topos, že takhle se prostě jako psalo, že když prostě král vedl nějakou jako válečnou výpravu, tak nejenom, že ji vyhrál, samozřejmě, že ji vždycky vyhrál, ale musel prostě ty svoje nepřátele takhle úplně jako zdrtit, napadat jako nejvíc, jak to šlo. A máme dokonce takové jako nápisy. Jeden takový krásný dochovaný, tuším, asyrský nápis, který teda říká, jak nějaký asyrský král prostě dobil město XY a teď je prostě všechny je tam mečem povraždil, muže, ženy, děti, zvířata, osly, všechno prostě. Pak to ještě spálil a solí posypal, já nevím, co ještě všechno tam prostě udělal, aby tam nezbylo vůbec nic. A pak na ně uvalil dvojnásobné daně. Blbý, že? Prostě nejdřív vás prostě úplně zničí, zabiju a pak vás ještě jako dvakrát zdaní. No. Každopádně nám to prostě ukazuje, že to byla taková jako literární figura, která se prostě tehdy používala, takže tyhle ty pasáže v Bibli prostě nemusíme brát úplně vážně. Stejně tak, jako nemusíme brát vážně takové ty údaje v Bibli, kdy se u těch patriarchů vypočítává, že tenhle se dožil 500 let, tenhle se dožil 700 let a tak dále. To samé nacházíme třeba v těch legendárních rodokmenech mezopotámských králů. Kromě studia literatur, těch kultur kolem Izraele, nám může v porozumění Bible pomoci i archeologie. Jo, vidíte, tady máte takový jeden královský nápis. Tohle je nápis v Bisutunu nebo Behistunu, podle toho, jak chcete. Je to nápis historicky mimořádně cenný, především protože ve 3 různých jazycích, je ve staré perštině, v akadštině, díky kterému se podařilo rozluštit klínopis. Protože ta stará perština má jednodušší klínopis, který v té době už byl rozluštěný, a ten akadský, který logograficky rozluštěný nebyl, a protože tady byla prostě jako, vlastně ne bilingva, dokonce trilingva, tak bylo možné na základě toho rozluštit i ten tady asi novoasyrský klínopis. No nic, to je jenom taková historická vsuvka. Ale chtěl jsem dojít sem. Tak, kdo z vás chodil do nedělní školy, tak už tuší, co přijde. Přijde Jericho a jeho hradby. Jo, Joshua fought the Battle of Jericho, jak se zpívá v té písničce. Jo, to je ten krásný příběh, jak Jozue prostě přichází s těmi Izraelci, kteří odešli z Egypta, pak se tam teda 40 let někde motali po poušti a pak teda jako s velkou slávou přichází do Kenánu, překračují Jordán a teď tam stojí Jericho. Což vlastně historicky velice pěkně odpovídá, protože ono to Jericho tam stojí. Do dneska tam můžete přijet, můžete si navštívit vykopávky Jericha a skutečně v době, kdy Jericho stálo, tak to bylo obrovské město a mělo velice, velice mohutné hradby. Pravděpodobně to dokonce bylo jeden čas největší město prostě tehdy známého světa. A ty hradby byly prostě úplně jako na tehdejší dobu fakt jako famózně veliké. A tady ten příběh Jozueho, že prostě ano, vidí ty veliké hradby, tak prostě to nemůžou dobít, tak prostě chodí do kolečka kolem těch hradeb, troubí na šofary, troubí na rty a když chodí prostě dostatečně dlouho, tak nějakého 7. nebo kolikátého dne, pravděpodobně 7., protože v Bibli se všecko děje 7krát, tak prostě Hospodin učiní zázrak a ty hradby spadnou a město se tím pádem bude dá dobít a všechno je krásné, hotové a příběh pokračuje. Problém je, že my jsme Jericho našli, nebo teda my, jakože archeologové. Jericho se našlo, Jericho se prozkoumalo a vykopalo, našly se tam i ty hradby, byly fakt velký. Ten jediný problém je v tom, že v té době, kdy Izraelci migrovali přes Jordán, to Jericho už 200 let nestálo. To město už prostě z nějakých důvodů, to je jako celkem jedno jakých, ale prostě to město bylo opuštěné, ty hradby byly rozvalené, to město prostě bylo fuč.
No jo, tak co udělat s takovým příběhem? A tady přichází něco, čemu se v religionistice říká etiologický mýtus. Tedy příběh, který vysvětluje něco, co já sám si vysvětlit nedovedu. Jo, praští prostě blesk do stromu, ten strom začne hořet, já nevím nic prostě o nějakém elektrickém potenciálu mraků a kinetické a elektrické a termické energii, ale tak si to neumím vysvětlit. No tak si najdu nějaké vysvětlení a vymyslím si prostě hromovládného dia, který prostě sedí na Olympu, štve ho prostě něco a tak prostě metá ty blesky dolů. No a tady si představte, že migruje teda nějaká ta uprchlická nebo prostě nějaká ta vlna, tedy vlna těch izraelských kolonistů a vidí tam trosky toho města. A musí jim být úplně jasný, že kdyby tam to město stálo, kdyby prostě nebylo rozvalený, kdyby tam to, co tam zbylo z těch hradeb, tam bylo prostě jako v plné parádě, takže by vůbec neměli šanci tam tudy projít. Že by prostě, že by to prostě fakt nešlo. A od toho je už jenom krok si říct, no dobře, tak to město asi někdo zbořil. No tak kdo to zbořil? No tak náš Bůh to zbořil, protože on chtěl, abychom tudy prošli. No a z toho se pak pravděpodobně vyvinul ten krásný příběh o tom, jak Jozue tedy obcházel s těmi svými trubači kolem Jericha. Protože jste tady klub dám, tak já vám ještě teďka předvedu jednu dámu. Dámu vidíte tady nalevo, je to paní Kathleen Kenyon, britská archeoložka, která právě Jericho vykopala. Ono tam těch expedic bylo jako víc, ale ona je jakoby tou nejvýznamnější archeoložkou, pracovala na Jerichu mezi lety 52 a 58. A tady napravo vidíte letecký snímek vlastně toho celého toho vrchu Jericha a i toho, kde byly původně ty hradby. Kathleen Kenyon, považovaná některými za nejvýznamnější postavu archeologie celého 20. století, je právě ta žena, která definitivně potvrdila to, že v té době migrace izraelských kmenů do Jericho už bylo rozvalené. Mimořádně mimořádně zajímavá paní a z dobových vzpomínek podle všeho tedy paní, která velmi dbala na to, že prostě i uprostřed těch jako vykopávek, tady prostě uprostřed jako vykopaného kanálu bude chodit jako ve slušivých šatech a s upraveným účesem, ale za to prostě všechny postavila vždycky do latě, včetně prostě těch arabských tam kopáčů a dělníků a s nikým se nemazala. Taková jako němčina na to má krásný termín Powerfrau, to je takový jako novoněmecký termín. Tak to myslím si, že Kathleen Kenyon byla přesně taková jako Powerfrau. Uh, tak, dáme, kolik máme hodin? No, běží nám to. Já jsem na začátku sliboval, že se ještě vrátíme k překladu. Mám pro vás ještě jeden krásný biblický bizár, který souvisí s překladem. A tentokrát zavítáme už do Nového zákona. V Novém zákoně máme taky spoustu příběhů, takový ten nejcentrálnější se týká tady tohohle z toho pána, který je tady přitlučený. A když se podíváte třeba do Lukášova evangelia, tak v Lukášově evangeliu najdete ten příběh o tom, že tedy když Krista křižovali na Golgotě, tak spolu s ním ukřižovali dva další lumpy. Lotr po pravici, Lotr po levici. No a zatímco ten Lotr po levici ho tak jako urážel a ještě si přisazoval, tak ten Lotr po pravici se kál a byl takový jako hodný a říkal, vzpomeň na mě, až přijdeš do svého království. Načež Ježíš mu na to odpovídá a to, co mu odpovídá, to se dozvíme na příštím slajdu. Odpovídá mu toto. Nový zákon je sepsaný v řečtině, takže to tady máte tak, jak je to řecky.
čili odpovídá, kaj ejpen auto, čili a řekl mu, nebo odpověděl, odvětil mu, amen sei lego, amen říkám tobě, semeron met emu esse ento paradiso. Paradiso známe, to je paradise, že to je ráj. Met emu je se mnou, esse ento, budeš se mnou v ráji. A teď je tam to záludné slovo semeron. Semeron znamená dnes. Obvyklý překlad, který najdete třeba v českém ekumenickém překladu, je Ježíš mu odpověděl, amen, pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. Tenhle ten překlad se ovšem nelíbí takové jedné náboženské společnosti, která se jmenuje Náboženská společnost svědků Jehovových. A nelíbí se jim z jednoho prostého důvodu. Oni totiž nevěří na to, že teďka ráj existuje. Oni věří na to, že ráj nastane až po konci světa a bude v něm 144 tisíc jehovistů. A všichni ostatní mají smůlu. No jo, jenomže co s tím, když tady prostě Ježíš říká, že prostě dnes budeš se mnou v ráji. Tak není to nic, co by nevyřešila chytře umístěná interpunkce. Pokud si otevřete překlad Nového světa svatých písem, což je český překlad Bible podle svědků Jehovových, tak na tomto místě najdete, a on mu řekl, pravdě ti říkám dnes, dvojtečka, budeš se mnou v ráji. Samozřejmě stará řečtina žádnou interpunkci neznala, stará řečtina neznala ani velká a malá písmena, stará řečtina ve skutečnosti neznala ani mezery mezi slovy, takže takhle jako tímhletím způsobem čarovat s textem se dá jako v zásadě celkem obstojně. Byť samozřejmě v tomhletom případě to je tak jako moc do očí bijící, že se tomu můžeme jako akorát smát. Ale je to takový, jako já to rád uvádím, tenhle ten příklad, jako takovou ilustraci toho, že si musíme být vědomi toho, že každý překlad a biblický překlad jaksi nota bene je vždycky výkladem. A že vždycky musíme jaksi přemýšlet o tom, co má ten překladatel prostě za ten batůžek na zádech, který si nese sebou, co jemu přijde jako kulturně normální, co jemu přijde jazykově normální, jaká je jeho prostě životní zkušenost, jaká je jeho, nevím co, jaký je jeho třeba jako přehled o tom, co existuje, tak třeba prostě Bible krále Jakuba, třeba právě některé ty jako zoologické a botanické termíny zkrátka prostě překládá tím, co rostlo jako ve střední Anglii na zahrádce před domem. Jo, bez ohledu na to, že prostě na Blízkém východě nic takového není. A tak podobně. Takže je to takový jako hezký příklad toho, že u každého překladu, a to se samozřejmě netýká jenom Bible, to se týká jakéhokoliv jako náročnějšího textu. Jo? Jako když budete překládat návod k lednici, tak to už stejně dneska dělá jenom umělá inteligence. Ale u těch literárních textů každý překlad je vždycky nějakým způsobem výkladem, proto já se teda taky jako úplně nebojím, že by literární překladatelé jako v nějaké dohledné době nahradil prostě nějaká umělá tady blbost, ale vždycky do toho ten překladatel nějakým způsobem otiskuje sám sebe, ať už v pozitivním nebo v negativním. A je třeba si to uvědomovat. A pokud je to nějaký text, který je pro nás zásadní, třeba v tom smyslu, že na něm stavíme svoji víru, tak proto třeba se na teologických fakultách studují ty biblické jazyky, proto třeba lidé, byť třeba ty biblické jazyky neumí, tak mají třeba několik různých překladů. V češtině máme několik dobrých překladů, které lze používat a třeba i navzájem spolu srovnávat. Třeba každý jako zachytí nějakou nuanci toho textu, která v jiném uteče. Třeba takový muslimové ti to mají jasné. Korán je prostě v arabštině. Tak to prostě pán Bůh nadiktoval tomu Mohamedovi a tak to prostě je. Pán Bůh mluví arabsky, všichni to vědí a není o čem. Jo? A chcete-li číst Korán, musíte se naučit arabsky, nazdar. Je to do jisté míry takové jako přímočařejší. On ten islám je v mnoha věcech takový přímočařejší.
A, ale zpátky k biblickým citátům a tím už se blížím ke konci toho svého povídání. Pokud byste udělali nějakou anketu o nejznámější nebo kulturně nejpřítomnější, nejslavnější biblický citát, myslím si, že na vrchních pozicích by se objevoval tento. Tím, že někteří z vás již poznali Pulp Fiction a citát, který tedy v tom českém překladu tohoto filmu začíná nějakými těmi slovy: cestu spravedlivého ze všech stran lemována jest nespravedlností, sobectvím a tyranií lidské zloby a tak dále a tak dále. Odkazuje se to na Ezechiela 25:17 a po hodině mého povídání o tom, jak v Bibli je všechno jinak, než se předpokládá, vás samozřejmě už nemůže překvapit, že žádný takovýhle text v Ezechielovi 25:17 ani nikde jinde v Bibli nenajdeme. A že si to scénárista Pulp Fiction zkrátka vycucal z palce, ale že v té konkrétní scéně je to nakonec stejně jedno, protože ty, kterým to říká tady ten dobrý muž, nakonec stejně zastřelí. Takže tady tímto báječným biblickým necitátem nebo nebiblickým citátem bych asi svoje povídání o Bibli ukončil. Trefil jsem to přesně na tu hodinu, tak to jsem na sebe hrd. Nicméně dám rád ještě tady kolegyně fotí se mnou selfiečko tady. Dám samozřejmě ještě prostor pro vaše dotazy. A tady taková motivační obrázek k dotazům. A mimochodem to, co tam vidíte, tady krom toho nebohého proroka, kterému Hospodin z mraku futruje tady nějaký hebrejský svitek do pusy, tak to, co tam vidíte v pozadí, ty kola s těma očima, tak to je to, jak jsou v hebrejské Biblii popisováni andělé. Alespoň jedna ze tří andělů. Takže zapomeňte prostě na ty barokní prdelaté prostě děťátka s křidílkama. Zapomeňte prostě na všechno to jako sláva na výsostech Bohu, co teďka jako uvidíte všude nad Betlémem. Myslím si, že kdyby se vám zjevil jako biblicky akurátní anděl, tak byste asi jako s řevem utíkali a já taky. Dobrá tedy, tak toliko moje povídání o biblických bizárech. Dalo by se o nich samozřejmě povídat ještě mnohem déle, ale já už tady pauznu toto. Podívám se, jestli v chatu nezazněla nějaká My otázka. moc děkujeme a právě, že zazněla, škoda, že jsi to nestíhal sledovat, což naprosto chápu během toho tvýho povídání, protože chat je byl dneska opravdu absolutně legendární. A za to samozřejmě můžeš ty, je to díky tobě, protože já třeba osobně jsem se bavila, že jsem se tady smála na hlas, což se asi u žádné přednášky zatím tady nestalo. Takže moc děkujeme, bylo to opravdu skvělý. A dotazy samozřejmě budou, sama mám v hlavě pár připravených, ale kdyby náhodou ještě někdo chtěla předtím utíct, protože musí, rozhodně zodpovězme dotaz Radky, která se ptá, jestli bude pokračování, protože ono bude a na to bychom vás rádi pozvali. To pokračování bude vlastně offlineové setkání, potkáme se. Petře, pozveš nás, prosím Jasně, tě. jasně, pozvu vás. Bude to úplně vánoční. Bude to úplně nejvánočnější, jak to jde. Potkáme se v Praze na Petříně. Tam by se to hodilo teda na tu píseň písní, ale ta teda jako tentokrát ne. Tentokrát to bude opravdu vánoční, ale podíváme se. Já tam mám klíče od kostela, toho, co stojí přímo takhle nahoře na Petříně vedle rozhledny. A tam bude offlineové setkání. Budeme si povídat o tom vánočním příběhu a samozřejmě asi tušíte, že se o něm budeme povídat i z různých jaksi neúplně typických úhlů pohledu, takže se třeba dozvíme, odkud se v Betlémě vzal ten volek a oslík, o kterých v Bibli nic nenajdeme.
případně kde Maria s Josefem prošustrovali to zlato, které přinesli tří králové a podobně. Takže offlineové setkání, ty víš to datum asi, já si ho totiž nepamatuju, Datum abych je v to říkal. sobotu, tuším, jak to vychází? 21. je 21, sobota? 21, jo. 21. Já bych se, 21. já v bych, sobotu. já se inša Allah eh, 20. vracím tedy z Bejrutu a takže to bude tak jako z čerstva. A akorát jsme si nedomluvili čas spolu zatím. Takže třeba se mnou přiletí i ta hvězda. Kolik hodin bys mohl? Já bych se myslela No, hele, nějaký tak jako víš co, to tak nebudeme zaplevelovávat teďka lidem necháme otázky, to pak dobře. domluvíme Já bilaterálně. jenom, kdo by chtěl odejít, bude to podle mě nějaký dřívější odpoledne. Druhá hodina mi přijde zatím taková nejvíc Jo, pravděpodobná. já tam mám jako v poledne, přímo v poledne, já mám někde na svahu Petřína, budu mít nějakou jako svatbu, která ale nebude na dlouho. Takže myslím si, že přesně takové nějaké jako dřívější odpoledne bude úplně optimální. Super, tak jo, jdeme na dotazy. A Uh, já to teda, dotazy. já to teda vykopnu, jestli mohu. Mě by právě Jasně. by zajímaly nějaké tvoje doporučení na překlady, které třeba jsou buď nejvíc české, buď nejvíc kontroverzní, nebo ty máš nejradši. Zajímalo mě, jestli třeba Bibli nepřekládal Vrchlický, který, jak už jsem psala do chatu, Píseň písní by si určitě jako užil. No, a já mám pocit, nebo takhle, celou Bibli, těch překladů celé Bible je jako relativně přehledné množství, ale různý biblické knihy překládali jako různí lidé a dokonce mám pocit, a teď já nechci kecat, eh, Stanislav Segert, to byl velmi významný český teolog a starozákonní biblista a znalec biblické hebrejštiny, se zbendoval s jedním básníkem a já teďka nevím, kdo to byl a přeložili, myslím, že právě Píseň písní a jako v tandemu, že prostě samozřejmě básník jako neuměl hebrejsky a hebrejista neuměl básnit, ale hebrejista prostě udělal podstročník a básník podle toho podstročníku to jako básnil. A teď no, musel bych se podívat. Nevím to teďka z hlavy, ale vím, že něco takového určitě existuje. No a pokud jde o tvůj nejoblíbenější překlad, ať už tady Jo, navážu na Terku. překlady. No, takhle. Těch překladů je samozřejmě jako povícero. Principiálně pořád stále ještě platí, že pokud chcete takový jako normální standard, nebo i třeba pokud byste třeba něco překládali a měli jste tam nějaký biblický citát, tak ten jako normativní standard v českém prostředí je ten ČEP, čili Český ekumenický překlad. Jo, a teď říkám to bez jakéhokoliv jako zaujetí nebo čeho. Já sice jako sedím ve správní radě nakladatelství, která ho vydává, ale je to skutečně tak. Jako Čep je jako pořád ještě, je to jako trošku starší překlad, vznikal prostě nejprve trošku v ilegalitě za komunistů, vydaný byl potom tuším někdy v 70. letech a od té doby se přetiskuje, doteďka se přetiskuje a furt je prostě, je to jako ten standard, jo? K tomu se vlastně jako poměřuje všechno ostatní. Máme tady tu historickou Bibli kralickou, která je jako moc krásná češtinářsky, ale dneska, pokud nejste češtinářští nerdi, což tady v zásadě asi všichni jste, ale tak je k neučtení. Takže to je spíš taková jako jazyková kuriozita. Stejně tak jako trošku méně známá, nebo výrazně méně známější, ale dost zajímavá je Bible svatováclavská, což je takový katolický pandán k té Bibli kralické. No a z těch moderních českých překladů, krom českého ekumenického, najdete tu něco, čemu se říká český liturgický překlad. To je to, co se čte v římskokatolických kostelech. A ten sice je v zásadě jako přeložený celý, ale vlastně ho nemůžete koupit jako jeden svazek. Protože ten je primárně dělaný, že se v něm tisknou ty lekcionáře, z kterých se čte v kostelech. A ten není špatný.
ten není špatný, je takový jako trošku pro mě třeba jako nemastný, neslaný a ty věci jsou jako hodně vyhlazený tam, jakože tam jako nezakopnete na kontroverzi, o kontroverzi. Kde o kontroverzi zakopnete je takzvaná Bible 21, kterou vydává nakladatelství Biblion a stojí za tím projektem Saša Fleck. Jak já mám Sašu jako velmi rád, tak já ten překlad nemám rád, protože on je jako v některých věcech je jako dobrý, snaží se používat takový jako hodně soudobý jazyk a občas jako až na sílu a no a někdy to trošku přehání. A třeba jako žalmy se pokouší veršovat a jsou strašný, jsou fakt strašný. To ne, prosím. V Novém zákoně je to trošku lepší. Jo, takže Bible 21 je takový jako free, cool a in verze. Existuje potom ještě překlad, který se jmenuje Slovo na cestu, ten je takový trošku převyprávěný. To je taková jako Bible light. To je Bible light. A pokud byste nechtěli Bibli light, ale Bibli hard, tak to je český studijní překlad. Český studijní překlad vychází z takových, jako řekněme, konzervativních evangelikálních kruhů. Občas je to na tom vidět, ale když si nevezmete tu verzi s výkladovými poznámkami, tak na to tak moc nenarazíte. Ale ten je postavený vlastně na tom, že se snaží být co nejblíž tomu originálu. I tam, kde to češtinářsky nedává smysl. Jo, to znamená prostě snaží se o maximální konkordantnost, to znamená překládat jeden termín vždycky tím samým českým termínem, i když to prostě jazykově smysl nedává. Snaží se držet třeba syntaxe, kde to jde, syntaxe vět podle toho originálu, takže to někdy je trošku jako spíš hebrejská nebo řecká syntaxe a ne úplně česká. Ale pokud chcete jakoby nejbližší vhled do toho, jaký feeling má ten text v těch originálních jazycích a nejste prostě takový magoři, abyste se naučili ty originální jazyky a četli si to v originále, tak ten studijní překlad je nástroj. Jako nečetl bych z něj veřejně, nečetl bych z něj v kostele, ale na studium doma to může být zajímavý, jako doplněk třeba k tomu českému ekumenickému překladu. Takže to je asi takový. Tak já bych asi řekla, že se nám tu v chatu objevil další dotaz. Co Mm-hmm. takové příběhy Mrtvého moře? Jak jsou upravené vůči Bibli? No, není nic jako příběhy Mrtvého moře, jsou svitky od Mrtvého moře nebo svitky z Qumránu. To je, to není literární dílo, to je jako nálezový stav. Jo? To je soubor svitků, který byl nalezený v těch jeskyních nad Qumránem u Mrtvého moře. A tam byly tam texty, které byly biblické, byly tam i texty, které byly nebiblické, které se týkaly jedné z židovských sekt nebo z židovských proudů, toho proudu těch takzvaných esénů nebo esejců. Ale nalezly se tam tedy i texty biblické. A pro nás to bylo mimořádně zajímavé především proto, že to byly s odstupem nejstarší biblické texty, které jsme měli k dispozici. Jako Bible se opisovala, ale ty nejstarší opisy hebrejské Bible, tedy Starého zákona, které bychom měli k dispozici, tak byly vlastně relativně mladé. Ten takzvaný Leningradský kodex, který je takový jako byl považován prostě za takový jako zlatý standard toho literárního textu, tak ten, já teďka nevím, jestli je prostě třeba z 11. století po Kristu samozřejmě. Neberte mi teďka úplně za slovo, nepamatuji si to úplně přesně, ale prostě tak nějak. Každopádně prostě jako relativně mladý vůči tomu, že prostě je tam jako 1000 let nějakého tradování, kde prostě jako v dobré víře věříme, že se s tím textem nic nestalo. No a samozřejmě jedna z takových jako velkých debat byla, existuje řecký překlad Starého zákona, řecký překlad tedy hebrejské Bible, takzvaná Septuaginta, a ta se na mnoha místech, někdy poměrně zásadně, od toho hebrejského textu, který my jsme znali a měli, odlišuje. Jo, někdy v tom, že třeba některé knihy jsou kratší. A
teď my jsme jako si nebyli jistí, jestli původnější je to septuagintní znění, nebo jestli je původnější to mazorecký znění, který vychází v podstatě z toho Leningradského kodexu a z té jako židovské tradice po pádu Jeruzalémského chrámu. No a do tohohle přišly ty svitky od Mrtvého moře. Všichni se zaradovali, že až se teda jako všechny zpracujou a tohleto, tak nám definitivně zodpoví tu otázku, jestli teda původnější protože ty svitky jsou prostě z doby nějakého třeba 1. 2. století před Kristem, to znamená, jsou velmi starobylé. Takže nám definitivně zodpoví otázku, jestli teda má pravdu Septuaginta nebo masorecký text. No, zeditovalo se a co se ukázalo? Ty biblické texty, které tam byly, tak některé odpovídají masoreckému textu, některé odpovídají Septuagintnímu textu, některé odpovídají ještě úplně třetí verzi, o jejíž existenci jsme doteďka neměli ani tušení. Takže očividně biblický text ještě na přelomu letopočtu nebyl úplně ustálený a ustálil se vlastně asi až v pozdější době tím tradováním. Takže v tomto ohledu ty svitky od Mrtvého moře jsou mimořádně zajímavé pro dějiny starozákonního textu. Ty nebiblické jsou zase jako mimořádně zajímavé pro dějiny, řekněme, spirituality a židovských proudů, tedy přelomu letopočtu a tím pádem i pro ten duchovní kontext vzniku křesťanství. Takže v tomhle ohledu svitky od Mrtvého moře jsou super, jenom jako zapomeňte na tu pohádku, že v Qumránu byla nějaká komunita písařů, která tam společně žila a opisovala svitky. To vám sice budou vyprávět jako v Izraeli v muzeu, ale to je jako úplná báchorka. To tak nebylo. Děkujem za odpověď. Zeptám se do placu, do pléna. Má někdo nějaký dotaz? Který by Já bych měla, ale netýká se úplně jako těch překladů, u kterých jste teď zasekly holky. Já bych se vrátila trošku na začátek, kde vy jste vlastně mluvil o tom, že Bible patří mezi nejkradenější knihy světa. Já když jsem si šla pro tuhle ke kamarádce, tak jsem si na to musela vzít baťoch. Jo. A mě by zajímalo, jestli když je teda kradou v těch amerických hotelech, jestli to znamená, že tam třeba některé části té Bible nejsou, nebo to má ještě menší písmenka, než má tahle, nebo... Jako to, co se strká do těch hotelů, tak je většinou jenom Nový zákon, protože to tam jako dávají, to je jedna taková křesťanská misijní společnost, Gedeoni, a ti tisknou Bible a právě jako distribuují jako misijní prostředek, jako s takovou tou jako myšlenkou, že dám-li nevěřícímu Bibli, tak jemu to nedá, zalistuje si v ní, něco si přečte a přijde to na něj a stane se z něj věřící. Tak jako asi to jako někdy funguje, protože jinak by to jako nedělali. Ale každopádně ty Bible, co bývají v hotelech, tak nejčastěji bývají jenom Nový zákon. A ten je přece jenom, jestli znáte takovou tu jako scénku divadla Sklep na téma Bible, tak že jo, tam je prostě ten dlouhý první díl, který je jenom o tom čekání na hrdinovi a pak je ten malý druhý díl, který je jenom o něm. Pokud tu scénku neznáte, tak si ji najděte i na YouTube. Je teda prostě to mě napadá jako srovnání, protože já když jsem řekla, že my se v literárním klubem budeme zabývat Biblí, tak ke mně hned přišly v práci kolegyně dvě. Jedna mi A přinesla... řekli Bibli. Skoro, ale jedna přinesla tohle s tím, že jsou tam dvě záložky od jednoho pana faráře, kde nechali pokřtít syna a že jim pan farář založil, co si mají přečíst před tím křtem. A když jsem to otevřela, tak jsem zjistila, že ta jedna stránka je v pád asyrských, tak jako vůbec nevím, co to má společného s narozením a křtem dítěte. To asi nemá společného nic. Jo, ale mimochodem a pak teda, jsem chtěla říct, že přišla druhá a přinesla mi jenom Nový zákon pro děti, tak... Nový zákon pro děti je dobrý. Hele, taková ta jako obrázková Bible pro děti, my když jsme na teologické fakultě měli takový jako obávaný předmět pro seminář pro seminář biblických znalostí, což byla prostě semestrální přednáška, která jako spočívala jenom v tom, že vás prostě jako ve výsledku zkoušeli z toho, že máte vědět prostě kdy, kde, kdo, s kým, za kolik a tak dále, kolikrát.
tak jsme zjistili, že takový ty jako obrázkový bible pro děti jsou v tomhle velmi užitečný, protože ty jako ta kostra toho příběhu tam je zachovaná a to je ten jako balast si pak může člověk dočíst později, ale tady přesně na učení se těch věcí jako toto. To bylo užitečné. Já mám svoji dětskou bibli stále ještě schovanou. Kolik umíte Jo, jazyků, se tu někdo ptá ještě. to je strašně složitá otázka. Ale já ještě teda Mhm. povím, já to zakecám, jo? Povím V ještě, protože pohodě. na to mě přivedli s tím hotelem. Já jsem říkal, že jsem ve výboru té České biblické společnosti, tak ta tiskne Bible prostě nejrůznější, tak tiskne Bible pro armádu a pro různý jako zvláštní případy. A tiskly se Bible pro vězení. A víte, co bylo za požadavek vězeňské služby na Bible pro vězení? Jak, Aby ten si papír, na představit, aby kterým se ten papír nedal scrollovat a kouřit třeba. přesně Aby tak, byl aby se ten papír skutečně nedal jako tvrdý a kouřit. silný. Přesně tak, aby se ten papír nedal kouřit. Jo, ono jako musí být měkký, tenkej, to zase jako jo, protože ta Bible přece jenom jako je veliká, takže mám prostě hodně stran, takže to by jinak nešlo, ale musel se najít nějaký jako speciální papír, který moc nehoří. Takže aby nám tam Mojžíše a Ježíše vězni nevykouřili. Takže kolik umíš těch jazyků? Bez tak to umíš vyjmenovat jak básničku, ptá se tě na to každý, tak to chceme taky slyšet. No, neumím, protože já na to jako já na to se trvale odmítám odpovědět, respektive já Tak na to jako vždycky. začněte tou moabštinou, my stejně nikdo nevíme, co to je, kromě toho, že toho No. jeden papír. Ne. Ne, to se nedá. Ne, tak já vždycky říkám, že ani česky, tak jak bych jako chtěl, že jo. A, no a tak nějak jako na nějaké plné profesionální úrovni anglicky, německy a jidiš. To je takový jako bizár můj jazykový oblíbený. A pak mám prostě jako mnoho jazyků v takových jako různých fázích rozdělanosti, takže tam to opravdu je takový, jakože opravdu těžko říct, co se počítá, co se nepočítá. A pak ty mrtví, že jo, ty mrtví, to je zase úplně samostatná kapitola. Tím se neučíte mluvit, neučíte se to poslouchat, neučíte se to psát, učíte se to vlastně jenom číst a rozumět tomu, takže vlastně to je prostě čtvrtinový úsilí oproti živému jazyku. Tak, máte ještě někdo otázku? Tady čtu chat a dobře se bavím teda. Jo, jasně, Jericho je očividně čirá propaganda. Samozřejmě, celá literatura starověku je prostě propaganda. Jo, Homerovy eposy jsou propaganda, jo. My vlastně jako my se musíme chránit tomu, abychom do starověké literatury nějakým způsobem projekovali třeba naší představu o objektivní historiografii. Tam jako nic takového neexistovalo. To byl koncept, který prostě oni neznali. A oni, když něco psali, tak to psali vždycky s nějakým jako záměrem a zámyslem. To není chyba, to je vlastnost. Jo, takže jo, ano, je to propaganda. Já nevím, když nemá nikdo žádný dotaz, tak já se tam, jestli můžu mít dotaz jako mimo úplně tu knihu, protože já se přiznám, že když nás jako Kája zvala jako z klubu a teď vás nějak představovala, tak já když jsem si četla jako tu charakteristiku, že takhle, mě tam zaujalo, že starokatolický kněz, a to je jako ten asi můj point, ke kterému mířím, není proti potratům, svazkům homosexuálních párů a podobně. A já asi trošku neznám jako rozdíl mezi těmi, umím si představit rozdíl katolík, evangelík, a to je u mě jako všechno. A potom já, když si třeba představím ty zprávy, které chodí z čistě katolického Polska o tom, jak tam ženy umírají, protože jim lékaři nechtějí pomoct, když prostě potratili a ten plod je furt v nich a podobně, tak mě by zajímalo třeba, jaký je rozdíl mezi vámi jako starokatolickým knězem nebo potom jako tradičním Jasně, římský římskými jo, katolíky. jestli mi Já to řeknu, rozumíte, co ne. rozumím, rozumím úplně, já to řeknu úplně jednoduše. Vzdor tomu názvu, ten název starokatolická církev by jako sugeroval prostě Právě. nějaký jako, no, ale
to tak jako je, ale není. No. Ten název pochází ještě z 19. století a tehdy to jako dávalo smysl víc než dneska, ale prostě si to tradičně tak zůstává. V zásadě starokatolická církev je taková jako liberální avantgarda toho katolického křesťanství. To je asi jako nejjednodušší definice. Jo, takže jo, jako vírou, liturgií, s církevním zřízením v zásadě jako katolíci, ale jako normální v těchto otázkách, které jste zmiňovali, no. Ne, to je zajímavý. Já jsem si to fakt představovala jak někde z FL věka, nebo No, to právě spíš ne, no. takového. Právě spíš ne. Jo, tak to je dobrý. Zajímavý, děkuju. Jo, Seifert, už to tady někdo rozklíčoval, kdo překládal A tu písní se Segetem. Tak pravda, tak ten bude trošku decentnější než Vrchlický. A prozradil bys nám ještě teda, pokud někdo nemá otázku vyloženě k tématu, což klidně mějte, nebo ji napište do chatu, jestli se stydíte, my ji rádi přečteme. Co děláš v tom Libanonu? Jaká je tam to tvoje poslání? Jo, co dělám v Libanonu? No, tak já do Libanonu jezdím poslední cirka 4 roky. Asi si vzpomenete na tu kauzu, kdy tady prostě vybuchl ten přístav. Tak tehdy se, že jo, pozornost jsem zaměřila celého světa a já jsem jako nebyl úplně výjimka, tak jsem pak při nějaké jako blízké příležitosti a se jsem prvně vypravil a nějak mi to tady jako přirostlo k srdci. Libanon je, nebo historicky Libanon byl vlastně, když koloniální mocnosti porcovali v ten Blízký východ, tak Libanon byl myšlený jako ta křesťanská země na Blízkém východě. A křesťanů je tady pořád spousta, různých konfesí, včetně teda toho, že takhle ještě, když tady byl ten dotaz na starokatolíky, tak starokatolíci už někdy od roku prostě 1931 jsou v plném církevním společenství s anglikánama. To znamená, jako na kontinentální Evropě jsou starokatolíci a všude jinde jsou anglikáni. To znamená, já když přijedu do Anglie, tak jsem normálně anglikán. A a naopak, anglikán, když přijde do Čech, tak je starokatolík. On to sice neví, ale je. Jo, takže tady na Blízkém východě jsou normálně anglikánské farnosti. Takže já tady mám prostě v Bejrutu mám kostelík, do kterého chodím, anglikánský, krásný. No tak, ale co tady dělám, proč jsem poslední 4 roky jezdím? Libanon je dost jako ve složitý situaci. Je tady jako velká ekonomická krize a v zásadě jako jakákoliv pomoc je tady vítaná a já prostě s nějakými jako církevníma projektama sem vozím léky, vozím nějaké jako zdravotnické zařízení. Máme tady nějaké jako spolupracující místní neziskovky, kterým pomáháme a tak. Takže to je takové jako to, co jsem dělal nějaké poslední 3-4 roky. Vedle toho, že jsem teda jako pracoval, moje hlavní práce byla v Praze, kdy jsem vedl úřad Ekumenické rady církví. A teď vlastně příští rok si beru sabbatical, což je taková pěkná církevní tradice, že prostě po nějaké době, 7, 8, 9 let, by měl člověk jako nárok třeba na půl roku, na rok jakoby studijního, osobního, duchovního volna, tak po těch 8 letech na Ekumenické radě církví jsem usoudil, že přišel právě ten moment, tak jsem si vzal rok volna, přihlásil jsem se na studium arabštiny a studium islamistiky tady na Americké univerzitě v Bejrutu a celý příští rok budu sedět tady v Bejrutu a budu jíst humus a budu se učit krásné věci a dozvídat se nové věci a to je asi moje nejoblíbenější činnost vůbec jako ever. Jenomže máme v chatu novou otázku, je dlouhá, tak Petře, jestli by si ji mohl přečíst Tam a nejsou odpovědět kočky. na ní. Nejsou. Není tam jediná kočka. Ne, a jsou, jako tady Bejrut je plný koček. Tady vylezete na ulici a prostě šlápnete na 3 kočky, jenom vyjdete z domu. Ale prostě v Bibli není ani jedna kočka. Jsou tam damani, jsou tam prostě gazely, jsou tam na co si kůzlátka, ty jsme viděli konečně. Jo, ale kočky tam nejsou. Jak je vnímáno zjevení Janovo? No to je otázka za 10 bodů, že jo? Je to prostě biblická kniha. Je to biblická kniha
Myslím si, že jako nikdo příčetný z toho nebude konstruovat nějaké jako příliš konkrétní předpovědi. Ono takovýchhle jako apokalyptických knih je v Bibli víc. Zjevení Janovo je teda v Novém zákoně, ve Starém zákoně to může být třeba kniha Daniel. Já teďka mám do konce roku ještě dopsat komentář, takový jako krátký komentář ke knize Daniel, tak v té teďka docela ležím, tak ta je taky jako výživná. Ale jo, zjevení Janovo, no tak je to taková prostě jako trošku fantaskní, nebo dobře, ne fantaskní, to je takový jako dehonestující slovo, řekněme mystická. To je hezčejší slovo. Mystická vize toho, jak to bude vypadat na konci času, na konci světa, prostě až při apokalypsa. A pak nějak jako k tomu jako křesťanskému chápání času jako patří to, že vnímáme čas jako něco, co jde od někud někam, jo? Že to někde nějak jako začalo a někde to skončilo nakonec. Jako, když se podíváte do moderní fyziky, tak ta vám řekne v principu to samé. Akorát se pohybuje jako na trošku jinačí jako škále toho časového rozmezí. Ale jo, takže o zjevení ano, ono, tak prostě je to taková jako mystická vize toho konce světa a toho, že pak teda následuje nějaká jako existence, která s tímhletím světem nemá nic společného. Jméno růže je výborná kniha, moc doporučuji. Umberto Eco byl velice vzdělaný jako ve středověkém písemnictví křesťanském a tak jako s velkou oblibou to vplétal do toho děje, takže tam se člověk i mnoho naučí. A taky zjistí, že jako není dobrý nápad žát knihy. Tak máme tady prostor asi pro poslední otázku, jestli někdo má, než se propustíme. Pokud ne, a Petře, ty už k tomu nic nemáš, nebo pokud ještě by si chtěl něco, co nezaznělo říct, tak je teďka příležitost, já to potom teda ukončím. Asi ne. Samozřejmě, jak jsi říkala, že to budeš dávat k dispozici jako nahrávku těm, co tady třeba nejsou, ale máš je v klubu, tak samozřejmě pokud by jako kdokoliv měl nějakou otázku nebo cokoliv, tak nebo i jako ze zde přítomných, kdyby se vám to třeba jako rozleželo, tak mě klidně napište. Jo? Jsem prostě na všech sociálních sítích, takže není jako vůbec problém mě najít. A když mi napíšete, tak já vám napíšu zpátky. To je jako celkem easy. A nebo právě to můžete využít k tomuto A naše nebo setkání přesně tak. Přijďte 21.12. Mně teďka ještě během toho došlo, že to vlastně bude i rok od střelby na Filozofické fakultě, tak bychom mohli i v rámci toho si zapálit svíčku a vzpomenout, tak to bude i v tomhletom takové prostě setkání, které je nám asi všem trošku jako blízké. Takže se na vás budu v sobotu těšit a sobotu 21. teda ne tudle. A moc krát děkujem, Petře, fakt bylo to skvělý. Díky moc, že jsi tu pro nás byl. Mějte se všichni díky. krásně. Bylo mi potěšením, zdravím vás z Bejrutu a těším se na viděnou v Praze. Děkuji. Hezký večer. Děkuji, na shledanou.